Hej, kam můžu? OK. Ahoj lidi, tady je můj host. Dneska si tady dáme první jízdu s mým hostem. Na kole pojedeme na ten skokánek, já nevím, co to vidíte. Tohle video bude dostatečně dlouhý, oddálení už se vám říkalo za 11 minut. OK, můžeme jít na to. Co si dáme první? Asi bych nejdřív řídil jednou rukou. Řídím s mobilem, jo? Já vám to nemůžu ukázat, protože byste viděli. Teď si dáme brzdu. Trošku si tady skočíme. To nebylo moc dobré. Ale teď zkusíme jen na skokánek. No, pojedeme na skokánek a tam uvidíme. Můžu? Jeden. Nezapomeňte dát like, odběr, zakupili to na co, jsem chtěla jenom, abyste slyšeli můj like, Pokud jste rádi, tak můžete mě podpořit tím, že dáte takový červený tlačítko, kde je napsaný odběr pro nováčky třeba. Protože co už jsou na YouTube dlouho, tak stačí dát odběr. Teď si pojedeme mega rychle. Jo? A nebo dáme si ještě jeden triček. Ale já ho nemůžu udělat celý. Já tam nevyskočím, já bych tam i rád vyskočila. Jenže já mám mobil. Ještě přeskokáme. Asi už bychom měli končit. Tak lidi, já tady zastavím. Tohle je konec videa. A mějte se krásně, čau!